Ahoj, zdravím vás ze Svobody zdraví. A dneska mám pozvané dva česko-italské sportovce, cyklisty, Luboše a Fabia Pelánky. Zdravím vás, kluci, ahoj. Ahoj. Dobrý večer. A jsme moc rádi, že můžeme před takovým významným závodem pro Fabia, před mistrovstvím České republiky v žákovské kategorii, když pravděpodobně tam bude více do kategorií, které se konají teďka o tomto víkendu. Jakmile uvidíte vy tento rozhovor, tak už budeme znát výsledky, takže pod videem potom uvidíte výsledek, jak se Fabiovi dařilo. A jsem moc ráda, že můžeme znova se tady takhle setkat v České republice, protože tito významní sportovci, cyklisti, žijí většinu roku v Itálii. A Luboš už nám poskytl rozhovor, bylo to díl 27, takže se když tak podívejte. A krásný rozhovor o tom, co mu všechno přinesla cyklistika, sport a jeho dlouhé životní zkušenosti v této oblasti. Ale přece jenom pro necyklistické fanoušky a odběratele malinko připomenu. Luboš vlastně jezdil v několika světových týmech od roku od roku 2000 do roku 2018. A nevím, jestli nejvýznamnější tým byl italský Lampre pro tebe, dalo by se říct. Jinak Luboš vlastně závodil v týmech s mistrem světa Alessandrem Balanem nebo s vítězem Giro d'Italia Damianem Kunegem. Doufám, že správně vyslovuju. Výborně. Děkuju. A potom ještě se účastnil těch nejvýznamnějších závodů s americkým týmem Amore Vita nebo španělským Relax Fuen Labrada a dalšími. Loni vlastně se po dvouleté pauze vrátil znova na světovou cyklistiku a to v nové disciplíně v gravelu, kde se účastnil rovnou v prvním roce mistrovství světa v Itálii. Tak takhle jenom stručně, pak se podívejte zpátky na to video 27. A Luboši, teďka tě tady malinko vyspovídám s tím synem, sportovcem, svěřencem, ale jakožto už trenéra, protože samozřejmě to už je malinko jiná životní role, kde můžeš předávat své zkušenosti. Co všechno k té trenéřině patří? Čemu všemu se vlastně věnuješ? Protože vím, že se nevěnuješ jenom Fabiovi, že máš ještě vybrané nějaké jiné své ovečky, svěřence, budoucí šampiony. Tak co všechno společně vlastně prožíváte v této tvé trenérské roli? Já myslím, že to je o tom, že já během té sportovní kariéry jsem vyzkoušel spoustu věcí od toho, jak trénovat, jak se připravit, i ta součást výživy, mentální příprava a další věci. A tím, jak jsem vlastně zkoušel na sobě, tak jsem pochopil, co je dobrý, co není dobrý. A vlastně u Fabia od začátku, když chtěl začít jezdit závody a tohle, tak jsem mu vlastně dával to nejlepší, co jsem přesně věděl, že už je. Což je vlastně, jakože mohl vlastně začínat tam, kde já jsem končil. A samozřejmě vzhledem k věku, ale dáváš mu už ty zkušenosti, takže samozřejmě trénink je důležitý, ale to, jak prostě správně jíst, jak myslet, jo? Protože já si myslím, že současná cyklistika je hrozně moc o tom, o ty mentální přípravy a tohle. A když to vidíš už u dětí, když oni se připraví, přijde na ten start a má jasno v tom, co chce, tak je to už na tom startu, to je obrovský rozdíl. A potom ta radost v těch očích, když mu dáš ty informace, on to začne dělat a vyhraje ty závody, tak je to to nejkrásnější. Takže to mě vlastně teďka naplňuje podstatně víc, než ty moje závody. Vlastně ta radost po těch závodech. Děkuju. A Fabio, jaké jsou tvoje největší úspěchy? Z minulosti teďka se tam budoucí, o těch popovídáš potom. V Itálii jsem vyhrál 9 závodů a vyhrál jsem mistrovství. Klidně to řekni italsky, teďka nám to přeloží. Regionali, co jsou 14 regionů. A potom mistrovství Breši. A to jsou srovnatelné jako s mistrovstvím České republiky, že to je mnohem větší cyklistická velmoc. Je to tak? Ty kampionáty Lombardia vlastně jsou jakoby největší závod, nebo jeden z nejprestižnějších závodů v Itálii v té kategorii. Úžasné. Já teďka pojedu Coppa d'Oro, že to je jak mistrovství České republiky. A to pojedeš teďka po mistrovství České republice, tak ještě o prázdninách, ano, tě to čeká.
No úžasný. A ty jsi teďka v žákovské kategorii, je to tak? Mhm. Ale slyšela jsem, že už občas šlapeš velmi na paty i těm starším žákům, když vás někdy pustí dohromady na startu. Je to tak, super. Fabio, a jak ses vlastně dostal k cyklistice? Proč ses rozhodl? Protože znám tě z nějakých akcí, jsi extrémně živý, mladý muž, sportovec. A vím, že hraješ i fotbal a spoustu jiných sportů máš rád, ale proč ses vybral cyklistiku? Kdy to vzniklo? Byl to nějaký společný sen nebo jsi už s taťkou jezdil dřív? Ne, protože, jak to začalo? Protože díval jsem se na tátu a jel jsem s ním na závody. Tak jsem to chtěl zkusit a potom, když jsem to zkusil, tak mi se to hrozně líbilo. A chtěl jsem jít dál. Skvělý. A kolik ti bylo let, když jsi zkusil první závod na kole? 3 roky. Ve 3 letech? Pánečku, tak to je velmi brzo. Ale v Itálii, kde je to opravdu národní sport, tak tam asi takhle tak brzo už první závod jsem to dělal v Španělsku. Aha. Ne, v Austrii. Austrie. V Rakousku? No, že on se mnou vlastně jezdil na různý závody a tam byly jako třeba před závod, před jako profi závodem, byly dětské závody. Takže to je tak, jako zkoušel nějaké závody. Takže mu utkvělo v paměti asi to v tom Rakousku. Mm-hmm. Takže si obdivoval taťku, ale přitom už to chtěl co nejdřív zkusit sám za sebe. Jo. Yeah. Tak skvělý, to je krásný. A tvůj největší cyklistický sen by v tuhle tu chvíli byl jaký? Vím, že je to těžká otázka v tvém věku, ale přemýšlel jsi o tom někdy? Jo, první je být první Čech, co vyhrál Giro Italia. Pane jo. A potom být nejlepší v historii cyklistice. No, tak to, kdyby si vyhrála Giro d'Italia, tak to se rozhodně zapíšeš do historie české. Tak to je krásné, že už to máš takhle jasno. To ti budeme určitě všichni moc držet palce. Věřím tomu, že nejenom Češi, když samozřejmě tyto rozhovory poslouchají hlavně v češtině Češi. To je jasné, ale tak to je nádherné. Tak to budeme na tebe myslet nejenom teďka v těch žákovských kategoriích, ale věřím tomu, že tě budeme určitě sledovat dalších třeba 30 let. Uvidíme. To bude teďka 10 let, že ano. Aby viděli posluchači, jak dlouho tě mají mít v hledáčku v televizních obrazovkách. Tak to je krásné. A pak bych tady měla další otázku k tobě, Fabio. Co ty považuješ jako za svoji nejsilnější stránku, když závodíš? Je do kopsa a mít nejlepší hlavu, že jo. Mít nejlepší hlavu. A co si v tu chvíli ta tvoje hlava říká? To si neumím moc představit. Že když jsem unavený, tak musím přidat. No tak to je super teda, tak to... to by měli poslouchat všichni mladí sportovci, i ty, by řekla, do veteránských let, protože to je krásné pravidlo. A pak ti ty nohy poslouchají, když tohle hlava řekne? Jo. Jo, a to tě naučil taťka? Protože nepřemýšlím na věci, co mě bolí u nohy. A fakt je ty nohy potom takhle začnou poslouchat, když jim takhle rozkáže ta hlava. No tak to je nádherný. To je krásný. A kdy je tenhle ten okamžik v tom kopci, když jsi říkal, že jsi silný v kopcích, to znamená, asi budeš ten sprinter zřejmě, když máš takovouhle sílu, vrchař, se zrovna mě říká děkuju mezi cyklisty, tak v jakou chvíli si tohleto tvoje hlava musí říct, kdy to je nejtěžší v těch kopcích? Kdy je nejtěžší úsek? Když to je nejtěžší, jo. A pak se teda stane to, že v tomhletom úseku ujedeš? Jo, když spoluzávodníkům, jo? Nastoupím, jo. A pak už to držíš až do cíle? Jo. Teda, tak na to se moc těším, protože se půjdem sebou to na tebe podívat. To bude krásné. A zeptám se ještě, Luboši, co ještě kromě cyklistiky společně rádi děláte? Když je mi jasné, že ta cyklistika asi bude možná 50% vašeho času, že tím žijete možná i po těch závodech před závodami při tréninkách, ale co ještě nás to rádi děláte? Právě mi je důležitá ta vyváženost, aby tam byl ta radost pro mě hlavně v té cyklistice a aby to nebylo to, že jako ho do něčeho nutíš nebo něco, ale že vlastně to je ta kompenzace, kdy na tom kolo se těší a potom děláme jiné věci, takové ty klasické, jako že jdem doma do bazénu, že jdem na zmrzinu. No, ale takový to, že jako určitě by to nemělo být takové jenom o té cyklistice. No, že on, já jsem chtěl, aby od malička hráli fotbal a další sporty, aby měl jako to pestry.
Ale zase na druhou stranu, když jenom potom vidíš jako na tom kole, tak to vypadá, když se na ně narodil. Jo. Když jsem byl malej, tak jsem dělala i triatlon. Teda, takže ty i výborně pláveš. Jo. A běháš, to jsem si zkusila, že běháš rychle, když jsme se snažili dobíhat na nějakých úsecích, kde taťka jel super. A proč to teda není ten triatlon? Proč ta cyklistika? Protože kolo mi se líbí víc, jedna kole. Mm-hmm. A víc mi to baví. Mm-hmm. A na triatlonu potom už jsem neměl čas. Mm-hmm. No je pravda, jako, že když se mají jako skloubit trénink ještě. Je dobrý, když si plave, dělá další věci, tomu růstu. Ale potom určitým věku už se potřeba se věnovat. Už toho času taky není, protože škola, další věci. A když oni teďka mají třeba každý den vlastně trénink, kromě on většinou má v pondělí volno a v pondělí jde hrát fotbal, takže to má jako součást. Že stejně nemůžeš odpočívat. Součást jakoby regenerace je fotbal. Jasně. Tak to je krásné. To má takový vlastně jako relax. A či myslíš, Luboši, že to je, že už to má takhle krásně, jasně nastavené, mindset se tomu dneska moderně říká, ve své hlavě v těch 10 letech takhle, budoucí český šampion. Či myslíš, že to je, co hlavní roli v tom hraje? Tak určitě u něj je obrovská soutěživost, že je schopný závodit i s, když vystoupíme z auta, kdo první doběhne domů. Tak má hodně jako potlačený práh bolesti, že je schopný, jak říkal v tom kopci, že vždycky, když je to na nejtěžším místě, tak vyhrá. A potom je to rozdíl moc od té hlavy, no. Protože já vlastně tím, že spolu trávíme hodně času a že mu vlastně předávám postupně ty věci. Jsem to říkal třeba ten příklad s závodem, kdy foukal vítr, byl hodně vítr, byl okruh. Spousta těch dětí šel na start s tím, měli strach, že fouká vítr. A říkám Fábovi, že to je okruh, takže tady půjdeš proti větru, zpátky to je po větru. Když tady půjdeš na maximum, budeš tam to soustředit, že tady můžeš odpočívat, tak vlastně on šel na ten start s tím, že tady jel na maximum, tady odpočíval a dojel ty ostatní okolo. A už na tom startu vlastně vůbec jakoby neměl strach z toho větru a naopak říkal, to je těžký závod, to je super, tady prostě můžu jakoby něco dokázat. To je jeden z těch příkladů, ale postupně, když mu vlastně tohle předáváš už v tomhle věku, tak za těch pár roků už vidíš ten velký rozdíl prostě i v tomhle. Jo. A potom je to, já nevím, jaký je, hlavně, že u něho je tím, jak má tu soutěživost a chce vyhrávat, spoustu věcí, které mu předávám, tak on fakt aplikuje. Takže to není jako, že něco řeknu a nutím ho do toho, a že dneska mu to řeknu, on to zítra udělá. Že tam je ta vnitřní vlastní touha. Takže asi myslím, že tady tohle, potom ta radost. Úžasný. Já jsem dělala krásnou fotku, to tě pak poprosím o autogram se zdviženými rukami právě před dojezdem, když se stal mistrem vlastně Itálie ve své kategorii. Tak to je krásné, že není to zase tak častý, že se podaří, aspoň v atletice, kterou jsme dělali, mi není tak časté, že druhá generace, byť ty geny, ten talent tam pravděpodobně asi někde je, že má vlastně stejnou soutěživost, prosit i tyhle ty morálně, vlastně, morální vlastnosti, chuť do toho jít taky, dávat tam určitou oběť, protože samozřejmě, když to bolí, tak je potřeba opravdu zvládat to. Protože já umím se jet přes limit. A tebe to úplně baví, když jedeš za tou hranou jakoby toho, co cítíš, že by ty nohy mohly, jo? Jo. Super. Tak to je ten dár těch vítězů. Je to tak? No, tak to je krásný. Když vlastně se jako potká ten talent s tou píli a s těma dalšíma věcma, a říkáš ty, že máš nějaký gen, tak určitě já jsem končil někde a on tak začíná. Takže vlastně od toho odrazit. A potom už to je vlastně na něm, a když má tu chuť a tu vůli, je to potom krásné. Potom to naplňuje i mě, že? A jak jsem říkal, já jsem vlastně jako nechtěl být ten, že bych do něčeho jako tlačil, protože jsem chtěl, aby začátku rally, fotbal a další sporty. A když to na něm vidíš, prostě, když fakt na tom kole jede, tak je to pro mě jako velká radost a zážitek jenom vidět. Jo? Pro některé závody, které teďka třeba vyhrál v Itálii, to má i krásnou atmosféru, ty závody, jak jsou udělány, takže tam je spousta diváků a to a speaker. Tak je to, když vyhrá ten závod, vlastně s tím kopcem, to byl pro mě třeba jeden z největších zážitků vůbec jako v životě, že ani moje závody, když jsem vyhrál, tak jsem takovou jako emoci z toho neměl, to bylo fakt krásné.
tak teda, když se skloubí takhle kombinace tolika rolí, ještě stále vrcholový sportovec, otec, trenér, koučer, výživář, všechno dohromady, tak to je super. Chlapi, a na jaký film rádi spolu koukáte třeba? Na... Co máš nejradši? Na Rocky. A... Tak to je velmi motivační film, to rozhodně. A má rád takový ty motivační. Mm-hmm. Roky jsme viděli krásný. Asi 15krát. Super, super. To vítězové. A koukáte v češtině nebo v italštině? V češtině. Fakt i v češtině, jo, to dáváš, no tak to jsi borec teda. V češtině mi se to zdá, že to víc pochopím. Super, super. Taky zázrak máš. Tak krásný. Chlapi, budeme vám moc fandit oběma, protože máte teďka úplně rozjetou sezónu před sebou. A určitě děkujeme všem sledovatelům vám, že jste si udělali čas během takhle rozjeté kariéry, protože sezóny. A já věřím, že těch rozhovorů bude klidně každou sezónu s přibývajícími výsledky víc a víc. Fábio, moc děkujeme. A vám děkujeme jakožto odběratelům, sledovatelům, že sdílením, komentářema a vlastně inspirací, otázkami pro další rozhovory sdílíte tento projekt a pomáháte nám šířit svobodu zdraví. Mějte se krásně, děkujeme, ahoj. Děkujeme. Ahoj.